Dámy a pánové, dobrý večer. Já vás vítám v těchto překrásných prostorách Žofína. Vítám mnohé z vás, se kterými se setkáváme už několik let na této akci, i když dnes poprvé mám tu čest vás přivítat tady v krásných prostorách právě secesního paláce Žofín. Sluší se poděkovat jednak organizátorovi dnešního večera, což je Prague Convention Bureau, a zároveň i vám všem. A prosím paní Věru Jourovou, jestli by přišla sem ke mně a požádám jí o úvodní slovo. Vážený pane primátore, vážené dámy, vážení pánové, věřte mi, že po těch 3 měsících ve vysoké politice je poskytování záštit to absolutně nejpříjemnější, co mě v mé funkci potkalo. Velmi děkuji za všechno, co konáte. Děkuji vám. A my děkujeme paní ministryni pro místní rozvoj, paní Věře Jourové, že převzala záštitu nad touto akcí. A pozvu sem ke mně na pódium také primátora hlavního města Prahy Tomáše Hudečka, který je také tím, kdo převzal záštitu nad touto akcí, a poprosím ho o úvodní slovo. Dobrý večer, pane primátore. Vážená paní ministryně, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, dovolte mi, abych vás také tady jménem hlavního města Prahy přivítal. Přeji vám a zároveň i našemu hlavnímu městu do budoucna ještě mnohem a více významných kongresů. Dovolte mi ještě poděkovat po třetí, a to panu Sanjeevu Surimu, prezidentu Prague Convention Bureau. Vážená paní ministryně, vážený pane primátore, dámy a pánové, milí hosté. A dnes večer jsem poctěn spolu s paní ministryně a panem primátorem některý z vás za vaše činnosti ocenit. Ocenění a korporátní akcí roku 2013 se stává Hewlett Packard Software Sales Summit 2013. Prague Convention Center was just magical. It was really, really fantastic. I want to thank everybody here and also for being in Prague. We really want to be back again, hopefully very soon. Věříme, že sportovní akce, jakou je UEFA Super Club 2013, se zaslouží pozornost a uznání. Rozhodlo se tak představenstvo Prague Convention Bureau tím pádem udělit cenu panu Miroslavu Peltovi, kterého tímto zvu a gratuluji. Ocenění ve 3. kategorii, to je ocenění Kongresového centra Praha za přínos k rozvoji kongresové turistiky. A to ocenění pro letošní rok za své počiny v tomto oboru získává profesor Vladimír Tesař. Dobrý večer, já si opravdu moc cením tohoto ocenění. Není to první ocenění, které jsem dostal, doufám, že také ne poslední. Pokud chceme dosáhnout toho, abychom byli v roce 2020 na 5. místě, tak musíme Kongresovému centru pomoct a musíme vyřešit to, co se nedaří posledních 10 let, a vybudovat tam velké výstavní plochy. No a my přecházíme k další kategorii. Tentokrát vyhlašujeme kandidaturu roku 2013 a ocenění získává pan doktor Ivan Raška za 12. Mezinárodní kongres buněčné biologie. A držte nám palce, ať to nejsou jenom 3000, ale možná 4 nebo 5000 účastníků. Pojďme na další kategorii. Tentokrát vyhlašujeme Kongres roku 2013. Se stává 20. světová konference obecných praktických a rodinných lékařů a vítězem pan docent Bohumil Seifert, kterého jsem zvu. Dobrý večer, dámy a pánové. Je to velmi příjemné, vlastně 9 měsíců od konference si znova připomenout tu radost, kterou jsme měli. Ta příprava konference probíhala velmi hladce, byla to v podstatě radost. Nečekal mě srdeční infarkt, tak mě předpokládali mý zahraniční kolegové. Děkujeme a gratulujeme. Tentokrát se podíváme na kategorii přínosu kongresové turistice. Jedná se o dlouhodobý přínos výjimečným českým osobnostem, které svým snažením výrazně přispívají a přispěly pražské kongresové turistice a prestiži Prahy jako destinaci. Dovolte, abych vám představila. Je to pan profesor Richard Češka. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych chtěl především poděkovat za to ocenění, kterého si velice vážím. Ta Praha přináší právě takovéto veliké spojení vědy,
kultury, vzdělání, vzdělanosti, které i v budoucnosti nám pomůže udržet si tu špičkovou kongresovou a snad nejenom kongresovou kvalitu v naší krásné zemi a v naší překrásné Praze. Děkuju. Dámy a pánové, dovolte mi ještě jednou poděkovat těm, díky kterým se dnešní večer koná, a to je paní ministryně pro místní rozvoj, paní Věra Jourová, pan primátor hlavního města Prahy, pan Tomáš Hudeček, děkuji, a prezident Prague Convention Bureau a pořadatel dnešního večera, pan Sanjeev Suri. Děkuji vám a přeji příjemný večer. No a budu se na vás, doufejme, těšit v roce 2015, kdy si shrneme kongresovou turistiku toho letošního roku. A zkrátka, ať všechno se ubírá tím nejlepším směrem, který může. Přeju vám hodně štěstí ve vaší práci, příjemný večer a nashledanou za rok. Thank you.